Za 10 planetami a jednou černou dírou žili Billy, psycholožka a pes. Na tom by ovšem nebylo nic zvláštního, kdyby se nešťastnou shodou náhod, nebo spíše nehod, nedostal na Zemi nápoj nesmrtelnosti. Bylo to vlastně takhle. Chobotnice Rudka se zamilovala do Štaflíka a rozhodla se tuto trojici zachránit. Rudka náhodou našla startovací plochu a na ní nepoužívaný Starfighter. Z planety Chob tak mohli rychle zmizet na ven.